Během tohoto víkendu ukázal Sokolov svoji přátelskou tvář. Vzájemnost, pohoda, klid. Přesně to ovládlo zámecký park. Proběhla tady akce s názvem Food Festival. Je to opravdu akce, která je hodně navštěvovaná, kterou mají lidé rádi, protože tady můžou se sejít s přáteli, s rodinou, dát si výborné jídlo, pití a užít si takový odpočinkový den. A v tomhle okamžiku už zvědavost velí. Jaké byly vaše gurmánské touhy? Čemu se nedalo z nabídek odolat? Já jsem měla výbornou palačinku, tou jsem začala, pak jsem měla trhané maso s hranolkami a výbornou domácí limonádu. Sokolov byl ale opravdu o tomto víkendu velmi pestrý. Nejenže probíhal food festival, včetně ochutnávek, jídla a kulturního programu. Další akce byla například na Starém náměstí a na koupališti Michal. A co dál pro nás chystá město Sokolov na další dny? Elegance starých aut, na to se určitě všichni těšíme, až ta kolona veteránů přijede na Staré náměstí. Máme tady závody kánojí, ale co se týče budoucnosti, tak vlastně 3. srpna to je nejbližší akce a taky velice dobře vnímaná, a to jsou slavnosti vína, které také už mají v Sokolově tradici. Takovou tedy měl během food festivalu tvář Sokolov. Přátelskou, gurmánskou a usměvavou. Tak se přijďte podívat, třeba na festival vína. Pro MVTV David Petřík.